Ktorý? Na Rika. Na Rika, zatančí na Rika. Tam je voda, Ktorýko. To je ten chlapák, ne? Zvukčák. Ktorý? Jo. No tak nic, kámo, já jsem chtěl říct, že to dneska špinavé, ale jsem to tě propálené. To je pořád. To je Radku, kde to bojíme přeskočit? Kozáčka! Skáčeme přes Vohýnek! Já už nějaký, no. Jsme na Slovensku, Výškové, no. Pojď. Pojď. Dej tam nějakou pořádnou vatru, vole, ať to stojí za to. A to někdy se nabojíme, ten dva, jo. Uzavíráme večírek. Ktorýko, pojď sem, pojď. Pojď ke mně, pojď. Já mozeček, vole. Ale mozeček na to. Na chvilinku, vole. Mozeček. Ale Ktorý napije normálně v okuce u vodu. Ktorý já, že pije v okuce u vodu.